Připravili jsme pro vás další kolo oblíbené aktivity Měsíc zdraví. Tentokrát se zaměříme na onemocnění srdce a cév, neboli kardiovaskulární onemocnění. Oddělení lidských zdrojů pro vás nachystalo aktivity, díky kterým se dozvíte více o vašem srdci, které je naší tělesnou pumpou. Věděli jste, že srdce přečerpá až 7000 litrů krve denně? Proto je zapotřebí se o něj pečlivě starat. V rámci Měsíce zdraví vás také na pracovištích navštíví naše fyzioterapeutky. Zastavte se v době přestávky na rest zóně a získejte užitečné rady. O detailním programu Měsíce zdraví vás budeme průběžně informovat v Expressu a na Hyundai+.